Ahoj, já jsem chtěla natočit jenom, že o jednom kroužku, protože já mám kroužek, mám asistentku Adelku Králíku a asistentku Lucku Vrchlavskou. Tam mi právě půjčila Lucku Vrchlavskou. To se měla, která točí. No to je ta, která otočí. A teda bych debil Pepa, chtěla říct, že chceme, abyste tam prostě chodili prostě na tancování, protože je to hrozná zábava, jen na měsíc zaplatíte 50 kočo. Jen na měsíc zaplatíte 50 kočo. Na měsíc? To je právě jako levný. Podle mě teda. Domluvili bychom se přes skupinu. Jo, chci vám říct, kdo tam chodí. Nebudu přesně říkat příjmení, ale řeknu vám, kdo tam chodí. Předtím. Chodí tam, ne, jako vedoucí jsem řekla, ale teď řeknu, kdo tam chodí. Anička, chodí tam ještě Bača a Vicky. To jsou všichni, kdo tam chodí. A teda já jsem vedoucí, Anna Dvořáková, to je moje asistentka Lucka Vrchlavská. Která točí, bro. A to je... A já jsem Vrchlavský. To je moje asistentka Adelka Králíková. No a to je můj brácha, který je střelený. A bere drogy, i když má jeden rok. Občas jako, taky přijde na to tancování, ale jinak chodím sama. Jo? A takže bych vám to chtěla oznámit, když tak bychom se domluvili přes skupinu. Je to v Číměři a občas, až bude léto, tak budeme mít drezy a budeme vystupovat někde. Ale to je jedno. Potom tak ahoj.